Celé dny si lámu hlavu, jak nejlépe sdělit poselství o vší té kráse, kterou v umění vidím. Je to téměř jako popisovat nekonečný vesmír. Krásu v umění přeci vidíme všichni. Ne, s tím bych úplně nesouhlasil. Opravdu ne všichni mají to štěstí, že umí umění vnímat, jsou k němu otevření. Chcete říci, že musíme umět vnímat umění? Neděláte jednoduchou věc zbytečně složitější? Kolega má možná pravdu. Sám jsem mnohokrát přemýšlel nad tím, proč někdo říká, že umění nerozumí, nebo že ho umění nezajímá. Vnímat umění, to neznamená se jenom dívat. Nejde jen o oči. V umění je opravdu velmi důležité propojit vidění s věděním. A to spousta lidí nedokáže. Nechci samozřejmě říci, že je někdo hloupější než jiný. Říkám jen, že se musíme učit vnímat, abychom se do té krásy mohli položit. Prozkoumat je. Je přitom tolik možností, jak o umění přemýšlet, jak o něm mluvit, je toho tolik. Pane kolego, klid. V oblasti přemýšlení o umění jste tu nejvzdělanější, tak nám o něm vyprávějte. Ale zkuste to jednoduše. Říká se, že ve vesmíru není problém, který by se nedal popsat jednou větou. To vám řekl kdo? Tím si nejsem jist. Asi máte na mysli hierarchizační techniku brainstormingu. Co? To nic, nebudeme se odchylovat od tématu. Chtěl bych vám dnes představit jednu zajímavou myšlenku. Ojeje, to bude složitý a taky nuda, co? Pane kolego, opravdu to zkuste co nejjednodušeji. Vynasnažím se. Tak tedy. Všímám si často toho, jak jsou si umělecká díla podobná napříč časem. To vám jako přijde, že si je to něčím podobný, jo? Ale jistě, podívej se. A to jste objevil takhle náhodou a sám? No ano. Vesmír umění popisují mnozí vědci. Historici umění se zajímají především o umělecká díla minulosti a snaží se popsat, jak umění vzniká a jak se vyvíjí. Teoretici umění rovněž hledají a popisují souvislosti, které vidí, ale zajímají se více o principy a zákony, o to, jak umění funguje. Ovšem, jejich práce se vlastně doplňuje a cíl mají podobný – porozumět umění. Ale k vysvětlování používají jen slova. To mi přijde asi málo. Ale to je v pořádku. Myšlenky přeci nejčastěji vyjadřujeme slovy. Ne každý je umí zhmotnit v umění, jako třeba vy. No a kdo vlastně dělá ty výstavy? Téhle profesi se říká kurátor. Ten je většinou také historikem či teoretikem umění. Výstavu totiž dělá podle toho, co si o umění myslí, nebo co se mu podařilo objevit, co vám tou výstavou chce vlastně říci. Také jde přeci o to, ukázat krásu, o které mluvíte. No, ale tak to jistě. A kdybyste dělal výstavu vy? Jaká by byla? Ukázal bych vám podobnost uměleckých děl napříč časem, přeci existuje mnoho způsobů, jak to vysvětlit. Umělci ve svých dílech zachycovali okolní svět. V přírodě pozorovali určité zákonitosti a ty přenášeli do své umělecké tvorby. Tyhle zákonitosti se v přírodě nemění, tak je pozorují umělci neustále napříč staletími. A tak je také neustále zobrazují ve svých uměleckých dílech. Každý sice trochu jinak, ale to společné můžeme pozorovat.
Oni se umělci mezi sebou i vzájemně ovlivňují. Říkáme, že se inspirují. Jistě, i toto hraje určitou roli. Když někdo umí něco výjimečného, ostatní se ho snaží napodobit. Něco se tím naučí a také chtějí, aby kousek jeho slávy přešel i na ně. Výjimečné dílo je impuls pro ostatní umělce, signál, že něco takového lze v umění vůbec vytvořit. Já bych tedy asi potřebovala líp vysvětlit, jak je to s tím pozorováním zákonitostí v přírodě a přenášením do umění. Tak se podívejme třeba na ornament. Tam je to pěkně vidět. Ornament vznikl odpozorováním toho, jakým způsobem příroda postavila strom od kořenů až do koruny a toho posledního listu na špičce. Sílu růstu od země do nebe. Mízu proudící jeho žilami. Umělec se snažil tuto stavbu zachytit v hmotě. Nebylo až tak důležité, aby výsledek vypadal přesně jako přírodní předloha. Šlo o to vcítit se a tvořit jako příroda. Ne úplně stejně, ale v principu stejně. Už chápete? Já bych si chtěl sáhnout. No to v žádném případě. Na umělecká díla se nesahá. Souhlasím. Sáhnout si opravdu nemůžeme, ale všechno, o čem byla řeč, si můžeme sami prakticky vyzkoušet. Zkuste si vytvořit vlastní listový ornament. Vyjděte z pozorování opravdového listu položeného před sebou. Určete, z jakých částí se skládá a co je z jeho stavby opravdu podstatné. Najděte všechno to, co dělá list listem. To by totiž mělo být v ornamentu zachováno, ať už bude mít jakoukoliv podobu.